to víc vás to potěší, když si to uděláte. Když se to rozroste během těch 2 let, tak budete mít i svoji růžičku pro maminku na jak jsou v horší ujmutelnost těchto oček, protože jednak konzervační látky, které jsou věd používané. Jo, to je to. Tak věd, tak vysoký prut. Jako prut a tak vysoký prut. Ano. Takhle, přes metr to měla. Když si srovnáte, že u nás má stromek pěkně přirůst takových 20-30 cm a na té jiný Moravě, jo, metr. No tak zvodilo, máte přestávku, takže